Lubomír Bužmakýr, Steve Wonder z Prajské, se nezalekl ani svého zrakového handicapu, ani covidového šílenství. Téměř rok bez publika na živých koncertech využil bluesman Bužmak práci ve studiu a zanedlouho tak budeme mít možnost užít si jeho hudbu na albu Holčovice. Ta situace toho loňského roku mi k tomu dala příležitost. Nekoncertovalo se a když muzikant nekoncertuje, tak je z toho sice smutný, na druhou stranu má ještě pořád dost příležitostí pracovat ve studiu. No, takže já jsem to bral jako výzvu, kterou jsem přijal. Výzvu poslal i dál a tak na albu Holčovice uslyšíme dalších 9 skvělých muzikantů, jako třeba Petra Uvíru nebo fenomenálního saxofonistu Michala Žáčka. Já jsem si přál, aby na tom albu byly písničky, kde hraju já sám, kde hraju já v duetu s někým a kde potom hraju i s celou kapelou. A všechny tyhle ty polohy té mojí muziky tam jsou slyšet. Je pravda, že mít v ruce CDčko, to znamená skutečně jako to kolečko zabalené v obalu, je potřebné pro skalní fanoušky a pro ty, kteří mají rádi v ruce to album jako takové, jako tu desku. Nicméně přibývá neustále fanoušků a fandů vlastně muziky, kteří už dneska nemají to CDčko si ani kde pustit. Právě proto já jsem podepsal i smlouvu se Suprafonem, který se stará o prodej digitální podoby tohoto alba. Album Holčovice vydává Bužma díky projektu Hit Hit. Projekt je spuštěn na celkovou dobu 45 dní, takže více než 30 dní ještě poběží, takže budu rád, když ten předprodej poběží dál. Poletní ráno, jak každý den, na tu svou žízeň rána letěl.